Ahoj, vítejte u Jane. Dnešní 36. jednohubkou pokračujeme v demoverzích červnového Steam Next Festu 2024. Na řadě je demoverze hry Pawn Planet. Pohodlně se usaďte, jdeme na to! No, portál, jak to říct, je vidět, že to je placatý obrázek, který se otáčí na místě. Ale asi nemůžeme chtít v tomto kostičkovitém prostředí něco zajímavějšího. Aha, takže jdeme uklízet, jo? A ještě musíme být dostatečně blízko. Příliš vzdálený svinčík se neuklidí. Tady vypité pití, to není zjevně svinčík. Potřebuješ umístit věci, aby se začaly prodávat. Jdeš do zadní místnosti. Počkáte, parkoviště. A vem si krámy z šatníku. Dobře. Tak hlavně, že postel máme dobře, pravděpodobně čistě převlečenou. Počítač je zablokovaný pro demo verzi, dobrá. Takže umístíme úžasnou růžovou houbu a deskovou hru. Otevřeme obchod. Postav se za pultík a se dívám, jak se nám tady zjevují zákazníci. Tak. Aha, já se musím něco napsat, tak sem zkusíme dát těch 1500. Dobře. Hra se mi zasekla, když se přepíná melodie. Něco prodávám. Takže nabídneme 2500. Takže to sem dáme. Akorát teda na tom vydělám no teoreticky 20, no. Tak nevím. Já opravdu musím stát za tím pultíkem, nemůžu se s ním bavit vedle. Teď jenom nerozumím, on si to kupuje, nebo já si to kupuju? Ne, tamhle to leží. Zkusíme nabídnout tohle. Tak on si to opravdu kupoval. Mhm. Tak nic, no. Tak příště na to přijdeme. Chce houbu. Takže 485 deal. Tak aspoň na tomhle jsme vydělali. Tak ale jako upřímně,
To jsem úplně nepochopila s tím prodáváním. Nicméně dobrý. Takže obchod máme zavřený. Takže jdeme do postele. Chceš spát? Ano. Tady nic. Tady se asi dají věci opravit, OK. Prodávat svoje vlastní knížky a kytičky asi nebudeme. Pití mi tady taky pořád stojí. Storage. Craft package, ano, takže něco jsme koupili. OK. Aha, můj bývák nemá střechu. Jo, to nic, to byla zahrádka. Říká, to je repair, to ne. Ale kde byl ten standby? Ať dělám, co dělám, stejně to nefunguje. Tak. To asi nic. Zase tu máme svinčík. Teda děcka. Můžu sem něco třeba dát na prodej? Nevím. Scrap. Motherboard. Dobře. Tak to asi nemůžu dát na prodej. Nevím. Nebo je to zaseklý. Tady máme taky svinčík. Chceš cestovat na jinou planetu, nemůžeš otevřít obchod. Asi jo, však co bychom tu jinýho dělali? Vyberte si planetu ze storage? Cože? Ne, nedává to smysl. Otevřeme obchod a uvidíme, co se stane. Tak někdo nám tu přistává, tak se jdu nastavit za pultík. Tak ten si kupuje hru, takže zkusíme teda těch 750. Ve špatný poloze, zkusím mu nabídnout 230. Dobře. Takže jsem od něj koupila poškozenou hru. Nechal mi to na oplátku Barigl.
Koupili jsme galaktický kodex. Takže ho sem rovnou zkusím umístit. Ne, fakt s ním nemůžu mluvit, pokud nejsem za pultem. A ten si kupuje galaktický kodex, takže 4800 kusíme 70. Takže jsem na něm 870 vydělala. OK. Why not? It's average space junk. Ne, 20 000 mu fakt dávat nebudu. Takže zkusíme 2100. OK. No, by mě teda zajímalo, co s těma poškozenýma krámama můžu udělat? Repair. OK. Simulátor majitele zastavárny, ano, v podstatě. Proč ti to připomíná Ricka a Mortyho? No, ona ta grafika je taková mimozemská. No, jakože asi bych šla spát, ale když mi to tady takhle hlučí. No tak si jo, no. Objednej si Squish Tube a oprav věc. A co tady asi jako dělá? Zase jsem předběhla tutoriál, protože jsem prostě děsně dobrá. Akorát teďka tady budeme co? Čekat půl roku, než se to dodělá? A... Škoda, že si toho nemůžu... Jednak naházet víc a jednak to, že popojíždím kolečkem myši a dělá mi to tohle, je dost jako odporný. Jo, tak ono pravděpodobně to cestování se potom odemkne někde tady. A jako mě by zajímalo, jestli se ta oprava někdy dokončí, nebo jestli ta věc je v tak špatném stavu a proto to nejde. Totiž je v tom, že já teď aktuálně nemám co prodávat. Vybrakovat popelnice se tu taky nedá. Tak prostě počkáme, no. Jako kdo ke mně dorazí, když nemám nic na prodej? O, někdo to zkouší. Trošku jsem doufala, že se to do rána stihne dokončit. Ve špatný kondici. Toastbot. Zkusíme mu nabídnout 800. Takže 810. Ha! Se začínám učit. Akorát pokud to bude opravovat takhle dlouho. OK. Mech. No nemám tam co dát, no. Galactic Doodle ve špatné kondici.
75, ale tak jo. Ze stovky jsem to ukecala. Montrigret, jo? To nevím. Trošku tady mě serou ty odpadky na zemi, ale zase z toho mám expy. Takže nabízíš 310, dáme 250. 260. 265. No jo, tak dáme 270. A budu doufat, že ten mašina vzadu ještě někdy bude fungovat, abych to stihla doopravit. Že zatím akorát vydávám prachy. Jsi se to zaseklo jenom, protože jsem to tam dala dřív, než mi řekl tutoriál. Ježišmarja, co to je? A tím nechci říct jako nic o body shamingu, ale ty oči na boku jsou zajímavý. 2100 pade? Zkusíme 1800. Aha, tak prodala. No, ale tak já bych se měla něco jako vystrčit, protože přímě já tam fakt nemám co dát. Musíme kostku, byť není v úplně dobrý kondici. A tohle když tak pak taky dáme opravit. Aha, on to rovnou kupuje. Nabízí 2600. Zkusíme 2690. Yes. Aspoň k něčemu jsme tady přišli navíc. Zaplatila jsem za to 1500. Kolik za to chceme? Dáme 2250. Dobře. Ten prodává lapisový prsten v OK stavu 1435, zkusíme dát 1200. Dobře, tak 1300 pade. Tak dáme 1340. Ha! Se ze mě stává smlouvací ten master, skoro. Hele, uvidíme, no. Jako při nejhorším už se to tady smaží dost dlouho. Takže když to ráno nebude opravený, no tak prostě to asi začneme, hele, repair completed, tak. Aspoň něco. Co sem zkusíme dát opravit? Na tohle nemáme olej. Ono to na všechno chce sick oil, ale tohle půjde, hele. Tak tohle dáme opravit a je tady storage auction nearby. Vyber planetu ze svého počítače. Dobře. Ze storage app. Tady mi dojela moje objednávka.
storage. Aha, tady. A ne, že by to bylo nějak extra náhodný, ale nevadí, na to přijdeme. Chceš letět na Xylo Varis? Ano. Planetu jsme si vybrali a můžeme jít do lodi. Proč je to takhle složitý? Tak, vítejte na Xylo Varis. Please follow me. Ježišmarja, tohle budou ty... z té televize, takovou tu věc, jak tam kupujou ty náhodné sklady. Nabídni 200. Ten lapisový prsten, očividně ty ostatní bedny jsou prázdný a jeden tabel. Takže já jsem za 2500 nebo kolik koupila dva krámy? No jo no. Víc už nabídnout nemůžu, protože víc nemám. Jednoho glorpa, ten by se vyplatit mohl. Lapisový prsten, ten byl vidět, protože ty velký bedny jsou velký a nic v nich přitom není. A druhý lapisový prsten, no, nebylo to boh vě, čo? Zrovna tohle vypadá dobře. Tam je minimálně ten toustovač. Tak. Teď už se můžeme vrátit do shopu. Hele, ale dobrá věc. Že tady funguje sprint. Teďka, který to vozítko bylo, to moje? Asi tohle? Jo. Jo, mistři skladů, ano. Home sweet home. Aha, tak ono by možná, že by se za to něco dalo tady pořídit. Tohle je... Jo, on je ve špatném stavu. Tak sem dáme kosmický conquest. Tohle je v dobrý kondici. Ve špatném stavu, OK. Dobře.
že tak ho pak vrzneme do opravy, když nám tu zůstane, jakože nezůstane. Tohle bude taky brzo hotový, můžeme jít spát. Teď nám to řekne, že... Ano, zítra musíme zaplatit 1500 nájem, takže potřebuju dneska nutně vydělat. Uí, takže co si objednáme? Objednáme si squish tube. A objednáme si hovno, protože na to nemáme. Dobrý, kolik stojí squish tube? Pade. Tak, zkusíme teda 4600. Dobře, teď si konečně můžu objednat tu věcičku, ano. Co ty nabízíš? Abductor Rocket. Zkusíme nabídnout 900. Takže 910. Děkuji. A si vyzvednu tohle a vrznu sem něco do opravy. Tak. Dobrý den, už jsem tu. On si ho kupuje, ten, co je v té OK kondici. Zkusíme 2200. Tak jo. Prodává Abductor Rocket 3500, zkusíme dát 3000, takže 3100, 10. Klidíme tohle. Jo, a Abductor Rocket sem rovnou umístíme, tak. Ano, paní. A ona si ji rovnou jde koupit. Zkusíme 3600. Ha! Stává se ze mě mistrová zastaváren. Tohle se snad bude smažit ještě nějakou dobu, tak uvidíme, ano. Můžeme jít šutit aliény. Každopádně tohle se stále opravuje. Jaký svinčík na úklid? Škoda, myslela jsem si, že to tu budu moc vybrat.
Počkej. Chceš říct, že jsem přišla o všechny krámy, co jsem měla u sebe? No dobře, tak jsme viděli tuto uchvatnost. Vychází 9. srpna. A rozhodně doporučuji nechodit střílet s věcmi inventáři. Tak. Ano, inventář totálně prázdný. Takže, hele, asi jako jo, zabaví to, nebude to žádný super extra. Do prdele, to mě sere. Aspoň, že ten toaster se nám vrátil. Dobře, takže začínáme s čistým štítem. Dáme si ještě jeden den. Zkusím to tady poprodávat. No. Zkusíme za 1000. Dobře, tak to vyšlo. Tak, paní, kupujete za 3500, zkusíme tomu dát 3666? Yes. Ten prodává v dobrý kondici 2500, takže zkusíme nabídnout 2000, 2100. Že jsme 1800 vydělali, pořád nám tady leží ten prsten. Leží nám tady krabice od pici, ano, to jsme vždycky chtěli. Jo, machine broken, a co já s tím teďka? Standby. Potřebuju něco, čím opravím tohle. No jo. Machine stále broken a vzhledem k tomu, že ji potřebuju pro další fungování. Tak to tady teďka aktuálně zapíchneme. A to je pro tuto chvíli vše. Nezapomeňte na like a odběr, aby vám neuteklo další video, třeba ze série Jednohubek.